mistrovství Evropy v paralukostřelbě, které se konalo v Plzni před 2 roky, má krajská metropole ještě vyšší ambice. Chce hostit mistrovství světa. Český lukostřelecký svaz a tělovýchovná jednota zdravotně postižených už podali žádost, aby se mistrovství mohlo konat v Plzni. Mám dobrou zprávu, že rada města přijala na svém jednání usnesení o tom, že se tady může pořádat mistrovství světa paralympijských střelců v roce 2023. Nedílnou součástí toho byl souhlas FC Viktorie Plzeň jako provozovatel areálu, protože se jedná o městské sportoviště, a mám taky dobrou zprávu, že FC Viktorie Plzeň nám vyšla vstříc a městu samozřejmě napsala dobrozdání o tom, jak chce konat na jejich areálu. Na hřištích v Luční ulici, která využívá Viktorie k přípravě, se budou konat kvalifikační střelby. Očekáváme, že bude zhruba 300 lukostřelců ze 40 zemí světa. Mistrovství světa v paralukostřelbě se bude konat od 27. června do 5. srpna. Finále se odehraje opět na náměstí Republiky v Plzni, kde se uskuteční i závěrečný ceremoniál. Tahle obrovská akce je vlastně kvalifikačním závodem na paralympiádu v Paříži 2024 a my jsme velice rádi, že můžeme spolupracovat s městem Plzní, protože je to pro nás nezbytné, protože jsou prostory pro sportoviště, které nutně potom na tuhle akci potřebujeme. A máme vyjednáno. Do jaké míry se bude město Plzeň na mistrovství světa podílet finančně, zatím není jasné. Já samozřejmě udělám vše proto, aby ano, nicméně po predikci rozpočtu, tak jak ji vidíme po covidu, tak musíme být velmi obezřetní. Ta akce sama o sobě je velmi kredibilní, velmi návštěvnicky atraktivní. Myslím si, že to donese dobrou pověst nejenom městu Plzeň, ale celému kraji. Takže si myslím, že ideální participace by byla více zdrojová, to znamená město Plzeň a Plzeňský kraj. Udělám proto samozřejmě maximum. Letiště Karlovy Vary má za sebou významnou událost. V minulém týdnu se tu totiž během svého cvičného letu z Mnichova objevilo letadlo Boeing 737. Na tom by nebylo nic zvláštního, kdyby ho nepilotoval thajský král. Thajský panovník Maha Vajiralongkorn, král z dynastie Chakrirama 10. ve Varech ale netrénoval poprvé. Ještě jako korunní princ tu v únoru 2011 trénoval přiblížení a letmé přistání, také s letounem B737. 34-letý motokrosař nezvládl asi 20-metrový skok přes silnici a s těžkým zraněním ho vrtulník musel transportovat do nemocnice. K nehodě došlo na silnici číslo 26 za Horšovským Týnem u svaté Kateřiny. Muž podle dostupných informací utrpěl středně těžká poranění. Bezohledných řidičů, kteří u lesů parkují tak, aby nemohla projet lesnická technika ani záchranáři, v tomto období přibývá. Policisté už vyjížděli například do lesa u Lížné na Rokycansku, kde došlo k vulgárnímu napadání lesníka, který posádku auta upozornil na zákaz vjezdu. Policisté upozorňují návštěvníky lesních prostorů, převážně houbaře, aby neparkovali na příjezdových cestách, zejména u závor a skládek dřeva, kde blokují vjezd nákladním automobilům a znemožňují tak nakládání dřeva. Šnečí kaviár nabírá v posledních letech na oblíbenosti. Helix Asperza Maxima, to je název šneka, který se chová za tímto účelem. Malá rodinná firma ve Strážově je jediná registrovaná firma v Plzeňském kraji, která chová a zpracovává šneky na potraviny. Nacházíme se ve šnekáriu, to znamená vnitřní chov šneka. Je to vlastně zařízení, které slouží k odchovu matečního stáda, kde se vlastně šneci páří a snáší. Snáší do kilímku, do té zeminy, ty se musí potom hned následující den zpracovat, to znamená vyndat z té zeminy, dát do kivety, až bude určitý množství nashromáždění, těch 20-30 granečků, tak jdou do naspracování. Nejprve se kaviár propláchne, pak se vysype na černý plech a pod lupou s 5 dioptriemi se třídí. To trvá 3 až 4 hodiny. Každou kuličku musíte zvlášť kalibrovat. Měly být kuličky přibližně stejně velký. Nesmí to být řetízky, nesmí být dvojčata, nesmí být soudky. Šnečí kaviár je uznávaná delikatesa, kterou si oblíbily i restaurace s michelinskou hvězdou v Čechách, Rakousku, Německu i Švýcarsku. Způsob, jak poznat kvalitní kaviár, je velmi specifický. Kuchař ukáže na jednu skleničku a řekne, toto mi odevři, vy musíte odevřít. On tu kuličku jednu z té skleničky vydá a od opasku ji pustí na dlažbu. A když ta kulička vyskočí aspoň 20-30 cm,
dneska řekne pořádku, kaviár je čerstvý. Barva kaviáru musí být bílá. Špatné kusy nesmí přijít ani do jídla, ani do kosmetiky. Jiří se stará o chov a Jiřina vymýšlí recepty. Kromě šnečích střev se zpracuje úplně všechno. Naše výrobna teda vyrábí paštiky. Další výrobek máme jakoby na italský způsob, je to ragu se šnečím masem. Ta je vlastně jako, nechá se to s těstovinama nebo i na topinku jako namazat. Šnečí maso je velice chutné, neobsahuje žádné kosti ani šlachy a pro lidský organismus je velice prospěšné. Typickým jídlem ze šneka jsou šneci s bylinkovým máslem, takzvaně po burgundsku. Plzeň v létě ožije kinem pod širým nebem. To ale není všechno. Plzeňské kulturní předzahrádky nebo filmové hrady a zámky. To jsou projekty, které chystají organizátoři filmového festivalu Finále Plzeň. Ten se letos uskuteční v trochu jiné podobě, než jak na něj jsou návštěvníci zvyklí. Potom, co jsme zjistili, že ty restrikce trošku jako by se začínají uvolňovat, tak jsme se vymysleli několik projektů, které jsou letní, které jsou na vzduchu a které znovu oživí ten společenský a kulturní život v Plzni. Cílem je obnovit společenský život a podpořit restaurace a kavárny, které v době koronaviru strádaly. V nabídce bude široké spektrum zajímavých filmů v kombinaci s kvalitním jídlem a dobrým pitím. První akce se uskuteční už 17. července. A to je Sokolovna Bolevec a tam, kdy jsme byli na té předzahrádce, tak vlastně nás jako samozřejmě napadlo, že tam musí být nějaký film spojený s fotbalem nebo se sportem, jelikož já mám rád okresní přebor, tak ta volba byla celkem jasná. Jedním z míst, kam můžete přijít na večerní promítání, je plzeňská náplavka na Radbuze. Promítat se zde bude od 1. srpna do poloviny září, a to každou sobotu. Vstupné je tam zdarma. Z důvodu možného omezení účastníků se pořadatelé rozhodli pro venkovní prostory, kde mohou počet návštěvníků upravovat. Pokud návštěvníci nechtějí zůstat jenom v Plzni, ale chtějí si třeba udělat nějaký zajímavý filmový výlet, tak jsme připravili pro, a doufám, že i návštěvníky plzeňského kraje, promítání na hradech a zámcích. O samotný festival Finále Plzeň ale návštěvníci také nepřijdou. Pořádat se bude v září. Myslím si, že opravdu ten program, možná paradoxně, protože je ta trošku ještě krizová situace, ale bude velmi nabitý letos, protože samozřejmě těch filmů, které měly mít premiéru na jiných festivalech, na zahraničních festivalech i na českých, a nebo i v kinech a museli tu svoji premiéru odložit, je opravdu hodně. Plzeňská techmánie je v ohrožení. Oblíbené Science Centrum se těžce vzpamatovává z vynucené koronavirové přestávky. Už teď jeho vedení ví, že na konci roku budou chybět miliony. Propustit muselo centrum i téměř polovinu zaměstnanců. Na konci června jsme vlastně měli příjmy, které jsme plánovali mít na konci března. Takže z toho je jasně vidět, že ten výpadek je obrovský. A ještě veme v úvahu, že ty druhé tři měsíce v tom prvním půlroce jsou pro nás finančně lepší než ty první. Ani teď po otevření se ale návštěvníci zrovna nehrnou. Ten průměr na prázdniny vychází někde kolem 800-900 lidí za den a my dneska jsme na průměru méně než 200 lidí. Techmánie se snaží šetřit, kde se dá. Zastavila také všechny nové projekty. Nejnovější expozice Inženýr, na kterou teď láká, je z loňského podzimu a byla vymyšlena a vytvořena přímo v Plzni. Kvůli koronavirové krizi skončí v Techmánii do konce července 20 zaměstnanců, to je téměř polovina. A potom pojedeme vlastně v tom omezeném režimu, takže my i předjímáme, že vlastně ta situace se ne úplně rychle změní a proto, abychom vyšli, tak se snažíme ty náklady snižovat. Přesto to ale vypadá tak, že na konci roku budeme zhruba někde kolem 6-7 milionů v minusu. Finanční pomoc ale Science Centrum, které jsou v republice celkem 4, nikdo nenabízí. Vyjednat se ji snaží poslankyně Ilona Mauricová. My se snažíme být v kontaktu s asociací těchto center a snažíme se být v kontaktu i s jednotlivými ministry, který by mohli najít případně finanční zdroje na pomoci těmto centrum. Dokonce už zahájila některá jednání. Jednala jsem o tom už s panem ministrem
ministrem Havlíčkem. Minulý týden jsme o tom jednali na podvýboru pro vědu a vysoké školy. Jsme si vědomi toho, že Techmanie prostě padnout nemůže, protože je to projekt, který má obrovský význam. A tím je nejen vzdělávání hrou, ale i vedení dětí k technickým oborům. Ředitel Techmanie se obává, že pokud by se centra zastavila, už se znovu nerozjedou. Investice do nich činila v České republice asi 2,5 miliardy korun.